Je to tak. Končím s Brawl Stars. Ale ne navždy. Jenom asi na 2-3 měsíce, možná na díl, ale nějaké videa ještě budou vycházet z Bravka, ale chci se hlavně věnovat jinému kontentu, třeba real life, anebo ještě nějakým jiným hrám, fotbal a tak dále. Jako, ještě nevím, co bych měl z Bravka natočit, jako ještě se budeme nějaké nápady. Chtěl bych třeba natočit i jako, že by nějaké testování, určitě nějaké jiné hry, třeba Fortnite by se mohli zkusit natočit, Clash Royale. Tady máme ještě FIFU, bychom mohli zkusit natočit a hlavně ten real life content, teď se budu kupovat Nintendo a ještě se budu učit editovat v DaVinci Resolve, takže vlastně to bude lepší než CapCut určitě, nebo Premiere, kdyby na mobilu. A nebo ještě zkusím to After Effects, ale to nevím, no úplně. Mě asi nejvíc vyhovuje to DaVinci Resolve. A právě jsem chtěl skončit, aby se mohl víc posunout v tom editu. Ale samozřejmě to neznamená, že jako skončím v YouTube, ale prostě už to Bravka nebude vycházet, zkusím ještě se zlepšit na Bravka. A ještě mi možná napište, co by mělo natočit, to by vás zajímalo. A vlastně jako ještě pojedeme do Maroka, pojedeme do Francie, možná to Dubaj by se mohli zkusit. To bych taky vydané. A možná nějaké vlogy, sportovní content určitě. A ještě to, jak se to jmenuje, prostě nějaké challenge. Chtěl bych dělat podobný content jako David Lu, Martin Hrabina a Misako dohromady. Nebo klidně dojde, musím začít streamovat na Kiku. Takže vám tady potom hodím můj kik, jak si ho udělám. A rozhodně mi napište ještě nějaké nápady na video. Chci rozhodně dělat ještě nějakou fotbalovou challenge. A to je asi tak všechno z tohle videjka, nevím, co už tomu ještě řekl. Takže mě nezapomeňte podpořit sdílením, odběrem a zviditelněním toho videa a my se uvidíme u nějakého dalšího.